Ahoj. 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 A kdyby jsi se kázala, tak mě by to pomohlo. Jestli se sundáš tyčko. Až budeš v práci, tak se sejdeme. Mě to podno nebaví moc. To je radši takhle na život. Ty, já bych mohl tak, v lénu bych mohl přijet na víkend za tebou. Nic, ukáž mi prsa. Neukážu ti prsa. A co mamka? Ví o tom?